Vychází vůbec ještě dneska Call of Duty s nějakýma ikonickýma mapama, jako tomu bylo dřív? A nebo ty ikonický a dobrý mapy se přidají jenom formou DLCčka, jelikož se bude jednat o remakeovaný mapy ze starších dílů? Pojďme se na to mrknout. A rovnou na začátek vám můžu říct, že ne, nevychází. Nevychází Call of Duty s dobrýma mapama při startu. Veškerý dobrý mapy při startu, tak se do toho Call of Duty právě přidávají formou DLCčka a většinou se jedná o remakey starších map. Tak to minimálně bylo za poslední tři díly. Od Call of Duty Black Ops Cold War, Modern Warfare 1 a Vanguardu, tak to přesně takhle fungovalo, že ta hra nevyšla s žádnou dobrou nebo ikonickou mapou a veškerý mapy, který měla, tak byly třeba sice fajn, ale nebyly to žádný extra výborný mapy. A veškerý opravdu dobrý mapy, tak se tam přidávaly formou DLCčka a ve většině případů to právě byly nějaký starší mapy ze starších dílů. Protože poslední opravdu dobrá mapa, která byla unikátní, nová a opravdu byla výborná, tak byla mapa Contraband z hry Call of Duty Black Ops 4. Tohleto je poslední mapa, která byla opravdu dobrá a za mě jedna z nejlepších map, co Call of Duty vůbec může nabídnout. Chápu, že ne každému ta mapa může sedět, ale mě osobně ta mapa naprosto vyhovovala. A proto si tvrdím říct, že to je jedna z nejlepších map, kterou jsme minimálně za posledních 5 let dostali. Teda až do Modern Warfare 2. Modern Warfare 2 sice taky nemá žádný extra úžasný a ikonický a dobrý mapy, až na jednu výjimku. A tím je Zarqva Hydroelectric. Za mě osobně se jedná o nejlepší mapu ze hry. Není to jediná dobrá mapa, třeba taková Mercado Las Almas je taky super, je taky fajn, ale za mě Zarqva Hydroelectric je nejlepší momentálně mapa ze hry. A tyhle ty dvě mapy jsou super, a to z jednoho jednoduchého důvodu, že tyhle ty dvě mapy jsou standardní mapy v Call of Duty, což znamená, že máte prostředek, pravou a levou stranu. Pochopitelně nějaký odbočky, nějaký uličky sem tam, ale ve finále je to jedna mapa, která má tři hlavní linie. Pravou stranu, levou stranu, prostředek. Když se koukneme třeba na takovou mapu The Wreck, tak sami vidíte, že tady moc jako nepoznáte, co je pravá strana, co je levá strana, protože těch pravých stran je tam 20 a levých 40. Prostředek je tam tak třikrát ještě k tomu. A to je právě ten problém, že dneska ty mapy jsou daleko více rozkouskovanější, anebo naopak mají strašně moc otevřený místa. Myšleno tak, že máte strašně moc otevřenou plochu, kde vás může kdokoliv odkudkoliv zabít. Mapa The Wreck je naprosto dokonalým příkladem toho, jak by ty mapy neměly vypadat. Zároveň Santa Sena Border Crossing, což je strašně dlouhý a zbytečný název pro mapu, zároveň ta mapa je naprosto zbytečná, protože je naprosto otřesná. Nechápu, kdo tu mapu vymýšlel, ale já osobně tu mapu, pokud můžu, tak ji vždycky přeskočím. Tady ta mapa naprosto nedává vůbec smysl, je naprosto o ničem a na té mapě nemůžete kontrolovat ani spawny, ani to, jakým způsobem prostě tu hru budete vyhrát. Nemůžete na té mapě dělat skoro vůbec nic. Jenom si lehnout na auto a dělat si longshoty. Na to je v podstatě ta mapa dobrá, jinak je naprosto otřesná. Modern Warfare 2 naštěstí netrpí tím, že by měla opravdu špatné mapy. Když se teda nepočítá Santa Sena Border Crossing, tak ty mapy jsou celkem fajn, s tím, že dvě z toho mapy, Zarqva Hydroelectric a Mercado Las Almas, tak jsou naprosto super. Zbytek mapy tak nějak OK, ale zase to není ideální, máte tam strašně spoustu otevřeného místa, anebo tu mapu máte rozkouskovanou na milion místností. U mě to potom v praxi znamená tak, že když já jdu na nuke, tak musím mít buď to Zarqvu Hydroelectric, nebo Mercado, a nebo Brankberg Hotel. Jakmile mi tam padne jiná mapa, tak to hned leavu, anebo je mi jasný, že ten nuke si nedám, protože ty mapy prostě na to nejsou dělaný na to, abyste mohli krásně spawny kontrolovat a naprosto věděli, odkud vám kdo půjde. No a jak z tohohle teda ven? Jak dělat dobrý mapy? No, je to v podstatě jednoduchý. Když se koukneme třeba na hru Call of Duty Black Ops 2, tak ta se do dneška považuje za jedno z nejlepších Call of Duty a z velké části i kvůli mapám. A když se na ty mapy kouknete, tak většina map je právě třílinková, což znamená, že má levou, pravou stranu a prostředek, tak jak jsem vysvětloval před chvilkou. A pokud by tady ten pattern, pokud by tuhletu šablonu měly i následující mapy, které do té hry budou přidávané, tak si myslím, že budeme mít dost dobrý mapy. Pochopitelně to můžou vždycky nějakým způsobem pokazit, vymyslet tam nějakou naprostou kravinu, která nedává smysl a tu mapu to může celou jako schodit. To 100% jo, ale myslím si, že pokud se budou držet tyhle ty šablony a to, že na
každý mapě budou hlavní nějaký tři cesty, tím pádem levá, pravá a prostředek, tak si myslím, že budeme mít většinou vždycky aspoň trochu dobrou mapu. Protože pokud budeme mít mapy podle týhletý šablony, tak se zase budeme držet toho, že Call of Duty prostě bude na krátkou vzdálenost, na close combat, neustále rychlá akce a nebudete po té mapě půl hodiny běhat, než někoho potkáte. A nebo tu mapu nebudete mít rozkouskovanou na milion částí a někdo nebude furt někde kempit. Pokud se vývojáři budou držet toho, že budou dělat třílinkový mapy, právě pravá, levá a prostředek, tak si myslím, že ty mapy z většiny budou fajn, minimálně aspoň budou dobře hratelný. Protože když se právě koukneme na ty nejvíc ikonické mapy typu Terminál, Dome, nebo z Black Ops série Slums a Hijacked, tak všechny tyhle ty mapy splňují to, že to jsou tří linkové mapy. A to je právě to, co z těch map dělá tak boží mapy. Co si tady o tom myslíte vy? My když tak můžete napsat dolů do komentářů, zároveň mi tam můžete napsat i jaký mapy máte rádi vy, popřípadě jaký design map máte rádi vy. Každopádně děkuju moc všem za sledování, pokud se vám video líbilo, budu velice rád za like a takovýhle ty věci. Však to už sakra všichni znáte. Takže se mějte krásně, skladejte básně, doufám i o mě a mějte se super. Zatím, čus.